právě, že než to rozjedeš, ten krám. Ale to začíná později, stejně. No, to blbne, že to konečí, tak ticho! Ono do toho ještě zachrchla. To na tom nechci. Chtít často potřebujete i peníze. A kolik z vás ví, co všechno... Vidím tam nějaké zuby všude. Boník na ně jenom kouká. Brankář Detroitu Chris Osgood se posunul na historický... Nechcete tu Nelínu nechat? ...počtu vítězných zápasů. Ona bude celá umlékaná. Hlavně spoluhráčů. On sám dostal gol z půlky hřiště a z pouhých 16 střel pustil 3. Jako prvního zápasu s Columbusem se podal nejmladší český hráč NHL. Chudák malá. Ono ty se do toho nestojí, prosím. A Horáček využil toho, že na něj Bekové jaksi zapomněli. Na druhé straně se velmi podobně trefil Jiří Hodler. Tam dávají, takže žádné pak budu. Ale budoucí sledování zvuku do té doby, než přijede přes brankovou čáru. Hodler takto dával gól na 2-1 pro Detroit. Na začátku třetí třetiny přišel pro Osgooda nejtrapnější moment utkání. Obránce Putin vzal půl za brankou, dojel na půlku a vystřelil. Překvapení zlomíte. Detroitské branky. Lečoval Mariano a právě on Kamila, že? to trefu považování dal gól. Detroit nakonec dostal Columbus 5-3. Se jmenuje Aleš Novák, ten se stal poplátem za Ne, Kamila. 8metrové lano pokouřil za pouhých 5 sekund a 30 desetin. V té disciplíně mimochodem získal Ty Boníku. Máš velkou prdel. No co? Říkáme, že má prdel